typickým zákazníkem jsou ženy ve středním věku a myslím si, že čím dál tím častěji už jsou to i muži, manažeři, kteří na svých pozicích potřebují a chtějí dobře vypadat. Typický zákazník je, jsou to firmy, které prodávají dalším firmám, takže B2B firmy. A třeba tady konkrétně ze Zlína to může být je to třeba Gemini nebo Lab Group a podobně. S naším Love Brandem, Pierrem, bychom se rádi dostali na Netflix. Je to kámen, který je z plastelíny a určitě se jim tam bude líbit. A pokud to vyjde, tak nám Netflix dá dost peněz, abychom udělali celou sérii. Co se týče našich animačních zakázek, tak to je klasické B2Bčko, kde se domluvíme s nějakým studiem nebo nějakým nakladatelem a děláme grafiku pro něj a dostáváme za to hodinovou sazbu. Náš typický zákazník je B2C zákazník a rozdělil bych to na dvě hlavní cílové skupiny, které u nás jezdí. Ta první cílová skupina je to ta starší nebo ta středně stará cílová skupina. Bavíme se tady o lidech od 25 do 45 let, kteří převážně jezdí ráno od nějakých 5 hodin až do 11-12 hodin dopoledne. S tím, že tahle cílová skupina se převážně pohybuje do práce, z práce, popřípadě na nákup. Následně už převažuje ta druhá cílová skupina, ta rizí cílová skupina, což jsou vlastně lidi od 18 do 25 let. Náš typický zákazník je žena, která bude mít nebo má děti. Mým typickým zákazníkem jsou podnikatelé, kteří rozjíždí nějaký e-shop, webové stránky, potřebují oživit firmu, potřebují se prosadit na trhu, případně chcou nějakou aplikaci udělat. Je to náročné, ale myslím si, že všechno tkví v tom, abyste se svými zákazníky snažili mít i jakoby blízký, otevřený vztah, být k sobě upřímní, navázat mezi sebou určitě i nějakou jakoby friendship atmosféru, navázat něco, aby mezi váma vznikla důvěra, možná i další přátelství. Musím říct, že pro nás naštěstí ne. Ale je to o tom, že musíte tu práci dělat nejlépe, jak umíte a být nejlepší na trhu. V momentě, kdy jste v tom svém oboru nejlepší, tím nemyslím největší, ale prostě ty služby, produkty děláte nejlépe, tak je relativně snadné si toho zákazníka udržet, protože oni nemají potřebu jít nikam jinam. Jsme na světě jenom chvíli a proto s tím nemáme moc zkušeností. Ty zákazníky, co jsme nabrali, tak máme stále, takže spíš bych o tom poreferoval třeba za rok. Pro nás je to poměrně těžké, protože jsme malý startup ještě v současné době a na trhu máme dva giganty, když to takhle řeknu, kteří disponují neuvěřitelným počtem jak financí, tak lidských zdrojů a tak dále. Takže je to pro nás těžší, neřekl bych, že to je nereálné, protože máme poměrně dost zákazníků, máme další města a ty výsledky tam poměrně jsou. Takže je to těžší než asi v ostatních oborech, možná v ostatních oborech, ale není to nereálné. Na to nedokážu jako odpovědět, no. Nedokážu, no. Tak... Na to je spoustu jako teorií a knížek. Věrnostní programy nefungují. Byron Sharp o tom napsal velké veledílo, že nakonec na tom firma prodělala. No. V mém oboru, jelikož jsem ajťák, ani moc ne, protože moc lidí nechce přecházet s nějakým kódem k někomu jinému, protože to pak stojí mnohem víc, než udělat to znovu, případně to jenom udržovat.